Dobrý den. Děn. Tak, co to bude? Tak prosím vás, aby se dala dva velký burgery a k tomu velký hranolky, prosím. Omáčku k tomu nějakou. Ano, prosím, dvakrát dvě sladkokyselé. K pití něco? Můžu vás poprosit o pepsinu? Prosím. To tady nemáme, jako, paní, to musíte někam jinam. To tady jako... Ježiš, a jo, já se spletla, prosím, Coca-Cola. No, já si myslím. Takže dvakrát, jo? Ano, prosím. Tak. Ještě něco dalšího k tomu. Ještě vás poprosím o dvě taštičky. Bohužel to dneska nejde nám stroj na taštičky, takže bohužel to ne. Takže něco dalšího k tomu. Jo, tak nevadí, tak dvakrát McFlurry, prosím. Paní, já jsem teďka říkala, že nám nejde stroj na zmrzlinu. Takže ne, McFlurry žádný není dneska. Jo, já myslela, že jste říkala na taštičky. Jo, takže nic, jo, nic dalšího už. Tak. Budete platit kartu nebo hotově? Prosím, kartu.